Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr. A nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude mimořádně tedy o povodních poté o rozpočtu na rok 2025, o jednání v poslanecké sněmovně, které se týkalo digitalizace stavebního řízení, o jednání pražského zastupitelstva a vydírání úředníků a pak klasické rubriky, včetně vulgarit a hulváctví na sociálních sítích. Jdeme na to. No a dnešní díl jsem musel poněkud překopat kvůli povodním, já vám tady nebudu říkat ty užitečné informace, které sdílím na sociálních sítích, ať už jsou to, já nevím, kontakty, ať už jsou to, ať už jsou to informace o tom, kde pomoci, kde dohledat nějaké další informace, to dávám poslední dny na, na Twitter nebo na X i, i na Facebook, ale já se na to zaměřím a podívám se na to jako politicky. Myslel jsem si, že když je nějaká takováhle událost, že to ty lidi stmelí. A to teďka říkám jako z pozice opozice. Ba dokonce ty povodně, eh, by tady byly i výzvy eh, od eh, politiků koaličních a jejich příznivců a často i novinářů, aby opozice kooperovala, nekritizovala za každou cenu, tahala za jeden pro vás. My to tak děláme. Jestli jste viděli nedělní partii, tak si myslím, že tam Žádná hádka nebyla, v zásadě jsme se shodli a dali jsme nějaký signál, jak se dneska říká do té společnosti, že to, že to jde na tu kritiku a vyhodnocení bude vždycky čas. No a pak se podívejte na sítě. Co tam najdete? Zejména na X. -ku. Soustavná kritika nás jako opozice. To prostě nevymyslíte. Jo? Takže když jsme vládli, tak nás kritizovali, že jsme něco špatně organizovali. 24-7, covid. To si každý vzpomene. A když jsme v opozici, tak nás zase kritizují, co by bylo, kdyby my jsme byli ve vládě. Taková hypo, hypotéza, hypotetická věc, na kterou, se, na kterou se ani nemůžete bránit. Bučí, který si nemůžete bránit. Tak, tak se to teďka projdeme. Ono je to v zásadě jakoby dvojí metr. Chtít po někom, aby tahal za jednem pro vás, aby byl státotvorný a pak zároveň ještě si do něj kopnout, byť nenese tu politickou odpovědnost. Uvidíte sami, to je neuvěřitelné. Nejdřív, Ondřej Černý. Slyšíte to hrobové ticho, gengu, hnití? Ano, jako obvykle, když nastanou opravdové problémy. Jak mužně čekají, až jak to dopadne? Možnosti jsou dvě. Česká republika to zvládne a hnití bude vládu kritizovat, že zbytečně strašilo. Za druhé nastanou trable a rozjedou shitstorm. Ne, oni po nás právě všichni chtějí, aby jsme jako to nekomentovali, aby jsme nechali pracovat. Notabene připomenu, že spoustu hejtmanů starostů... V těch nejzatíženějších oblastech, nejpostiženějších, tak jsou záhnutí. Za, za ano, když už jsme u toho, jo, teda to není jenom práce vlády, naopak, to leží na těch obcích a krajích. Eh, ale kdybychom mluvili, tak je to blbě, podle on řečeného, a když jsme ticho, hrobové ticho nebo hromové ticho, tak je to taky špatně. Ale byste mohli říct, že to je nějaký. Eh, profil na X, -ku. no tak já mám tady teďka dva novináře jako příklady. Jiří P.H. Ještě nejsme z nejhoršího venku, ale už teď lze říci, že vláda, kraje, municipality, záchranné složky a stát obecně odvádějí skvělou práci a poklona české televizi. Takhle by to mělo skončit a já bych to podepsal. Ale samozřejmě si nemůže odpustit jednu větu navíc. Raději si nepředstavovat že by to vše řídil manažer Andrej Babiš, jako řídil epidemii covidu. A už to tam. Takže není to tady, je to minulost, teďka řešíme povodně a i ty jsou odrazovým můstkem, jak si kopnout do někoho z opozice, kdo drží basu. No, ta jak jsem řekl, vláda, kraje, municipality, tak v těch krajích a v těch obcích jsou eh, politici. Ano. Takže zajímavé. Martin Bartkovský. Klasika. Česko povodně nepodceňuje. Velmi pomáhá, že celou zem nebrázdí jeden generální mikromanažer, který by na hejtmany starosty pořvával, co mají dělat. A pak by se chválil, že jsme best in povodně, zatímco by mu velká voda zaplavila půlku země. Více v článku. Zase. Takže po nás se chce klid a jednota, klid na práci, ale stejně si do nás i ti provládní novináři kopnou, že kdyby bývalo bychom teďka vládli, tak by to dopadlo, tak by to dopadlo blbě. No, samozřejmě pod tím jsou různé jakoby, reakce, útočící na nás. Tady jsem si vybral Filip Kříž, svatá pravda, co na to, lepší vláda. Ale naše Šilerová by se fotila s Lachtanem. Patrik na by nadával, že někde je voda. Někde je vody víc, někde mín, takže jasný dvojí metr. Díky za reklamu. Karel Havlíček by byl všude a vlastně nikde Estebák, Babiš by každému všechno osobně dovezl. Tak, teď se podívejme to novináři, teď se podívejme na příklad politiku, politiků. zejména tedy ze stanu. Nevím proč, když oni sami mají jak starosty, tak hejtmany, kteří ne vždycky se k tomu postavili příkladně, abych tak řekl, někdy jako, jako herečky poskakovali, nebudu jmenovat, před kamerou a nikdo z nás ani nepíp, ani nepíp. A oni mají tu drzost. Poslouchejte. Pavel Kryl, to je 16 letý, ale vystupuje aktivně, tak nese za to zodpovědnost na, na x-ku. Člen Mladého stanu. Představme si, že by povodně Ukrajinu inflaci a další krizi měl v naší zemi řešit Babiš a jeho parta. Taky jste rádi, že tu máme současnou vládu. Proč? Proč oni tohleto píšou? Já to vůbec nechápu. Teďka je tahle vláda, něco řeší a pojďme na konci vyhodnotit vládu, kraje, obce, jestli to vyřešili dobře nebo ne. Proč tam zase vracejí zpátky? Jak říkám, my jsme tudíž pod tou kritikou permanentně. Když vládneme a když jsme v opozici, tak je to, co by bylo kdyby. Barbora Urbanová. Já jsem na to nějak reagoval a ona napsala. E, neděláte. My, my, já jsem napsal, že my děláme něco. Hejtmaní, bělica, všechno. Pozdě, holiš, té. Hejtman z Línského kraje se taky před chvílí probudil. Promluvte si prosím s nima, je to ostuda. Takže schrnutí. Eh, vláda všechno dělá dobře, hejtmani pěti koalice všechno dělají dobře, my jako opozice máme držet hubu a stejně to nestačí a když už někde někoho máme, ty hejtmany, tak ty zaspaly, protože se neproducírovali před kamerou na sociálních sítích a podobně. Neuvěřitelný. Tak když už jsme teda takhle u toho, tak já si tady dovolím taky jednu teda, jednu věc, která je ale z médií. Já bych to jako by nevytahoval, ale bych to trochu vyvážil, protože to už je opravdu ne neuvěřitelný, neuvěřitelný, neuvěřitelný tlaky. Tak, jak se dá vytěžit z té povodně nějaké laciné politické body? Šéf seznamu uzemnil ministra Hladíka, ten se chlubil zásluhom na řešení povodní. O co šlo? Petr Hladík, ministr životního prostředí, na tweetu napsal, poražil se nám Eh, podařilo se nám propojit, eh, propojit Český hydrometeorologický ústav eh, a Mapice Z Máme tak aktuální a přeledné informace o povodních hrozbě nebezpečí na českých řekách. No, ta, tam pod tím Pavel Zima. Děkujeme za uznání pro tým Mapice Z, který to vyjednal s tím českým meteorologickým úřadem data a nasadil na mapy v rekordním čase. Rád si s vámi o vašem zapojení do celé této akce někdy poslechnu více. Já u toho byl od začátku, o vás slyším poprvé. Každopádně rádi pomůžeme. Tak, takže tady takhle to vidíte. E, Tohle chtěl udělat někdo od nás, tak by, tak by se rozjelo peklo. Ono vlastně se rozjelo peklo, aniž jsme mi udělali cokoliv. Nicméně, jdeme dál. Rozpočet. Rozpočet na rok 2025. A přes všechny ty sliby, že se tady vlastně tajně něco dojednávalo, červené cerpen a že pak vláda vyjde jednotně s nějakým návrhem. Tak minule jsem vám tady říkal o tom, že Piráti to nechtějí podpořit. Tentokrát vám tady sdělím, že tam je nějaká rekordní sekera, díra, ve výši přes 20 miliard, a jde o ty obnovitelné zdroje. Letos má podpora totiž činit podle posledních údajů 36,8 miliardy korun. Z toho státní rozpočet má zaplatit necelých 13 miliard. Zbytek se započítává do faktur spotřebitelů, to je to, co platíme my všichni a tudíž do našich cen elektřiny, to, co máme na faktuře. Tento příspěvek už je však na stropě těch 599 korun za megawatt hodinu, včetně DPH a výšit nemůže. To znamená, buď to budou muset zaplatit firmy a ty to pak zase promítnou do cen, a nebo to půjde ze státního rozpočtu. Takže tady máme takovou obří díru. Jsem zvědav, jak se s tím, jak se s tím vládá. Popasuje, když teda tady dva měsíce jakoby si to profesionálně připravovali bez kamer v klidu, no tak nevím, jestli to je dvakrát v klidu. Tady k tomu mám následující článek, kde pan ministr Sikela na rozloučenou, protože bude euro eurokomisařem, chce navíc 23 miliard to jsou oni. Ministerstvo průmyslu a obchodu si v oficiální korespondenci řeklo o 31,2 miliardy na podporované zdroje energie, to oze. Ministerstvo financí minulý týden však navrhlo jen 8,5 miliard a rozdíl činí 22,7. Tak se nám takhle pan ministr rozloučil, jsem zvědav, jak se domluví. Solárníci, to je poslední článek, solárníci varují, pokud se jim zkrátí dotace, tak přijdou e, arbitráže a Spory. To je jakoby dál. Tady to máte i jako graficky pro vás připravené. Tudíž je to podobné jako Loni. Jo, je to podobné jako Loni a obávám se takového netransparentního fíglu ministra financí Zbiňka Stanjury, který Loni odklonil také 20 miliard přes půjčku z Evropské investiční banky do SFDI, Státní fond dopravní infrastruktury. A tady se obávám, že bude to totéž. To znamená, se to sice započítá do celkové bilance e, deficitu veřejných financí, ale ne do státního rozpočtu. Takže zase to nějakým způsobem oni e, jako udělají jakýle Nicméně troufám si říct, že vláda bude muset stejně ten rozpočet předělat kvůli e, povodním. E, takže jsem zvědav, vlastně, jaký bude ten výsledek. Ale za to oni samozřejmě nemůžou, to, to, to jim nevyčítám. Tak, Poslanecká sněmovna, další téma. V minulém týdnu jsme poprvé zasedali po letních prázdninách a měli jsme speciální bod, který digitalizace stavebního řízení. Tak to zkrátím. My jsme navrhovali usnesení, které tady uvidíte vedle mě, kde když to fakt jako schrnu, konstatujeme, že ten informační systém GESCIMMR selhal ve své základní funkčnosti a způsobil naprostou právní nejistotu, že tento stav výrazně zvyšuje komplikace a neefektivitu při výkonu agendy stavebních úřadů, vyvolává vážné obavy o schopnost tohoto rezortu efektivně řídit jakékoliv další projekty podobného rozsahu. Varuje, že dlouhodobé a zásadní funkční nedostatky mohou vést k závažnému oslabení důvěru občanů ve státní zprávu a tak dále. Vyzývá ministra Ivana Bartoša, aby převzal politickou zodpovědnost. To konec konců říkali i koaliční politici, že má čas do konce srpna. Vyzývá ministra, aby bezokladně předložil sněmovně návrh novely stavebního zákona, který by umožnil stavebním úřadu využívat dosavadní funkční systémy pro výkon této agendy a zároveň, aby tento návrh umožnil podávat žádosti stavební řízení jakoukoliv jinou cestou, třeba písemně, papírově, jakoby, papírovou formou. Tohle to všechno neprošlo, prošlo jenom ta ukládací část, tu vám přečtu. Ukládá Ministerstvo pro místní rozvoj, aby do 39. předložilo výboru pro veřejnou zprávu a regionální rozvoj detailní plán opatření k nápravě všech nedostatků, včetně harmonogramu technických úprav a školení pracovníků stavebních úřadů. Ukládá Ministerstvo pro místní rozvoj, aby výbor pravidelně informoval o postupu při implementaci těchto opatření a to na měsíční bázi, dokud nebudou systémy plně funkční. Tak tohle to jediné prošlo. Tak, teď se dostávám k tomu, že minulý čtvrtek také proběhlo jednání pražského zastupitelstva. Tady vedle mě uvidíte e, různé usnesení, které jsme schválili. Musím říct, že nám jako opozici prošly v zásadě všechny body, které jsme Navrhovali, ale budu se pověnovat, vlastně pověnu se jenom jednomu. Tak první bylo odsouzení účasti protiizraelských aktivistů na Prague Pride, na které Praha dává peníze. Pokud se chtějí účastnit, tak můžou, ale za své. E, to je jedna věc. Poté, to je to první usnesení, poté je to právě k digitalizaci stavebního řízení. Takže my jsme to projednávali i ve čtvrtek na pražském zastupitelstvu. Tam máte opravdu velmi široké to usnesení od konstatace, vyjádření podpory těm zaměstnancům stavebních úřadů přes výzvu vládě a zase uložení nějakých úkolů. No a na konci to byl audit městské firmy operátora ICT, u kterého, ať jsme to nečekali, došlo k velkému odhalení, kdy, kdy ředitel úřadu, pražského magistrátu obvinil Zdeňka Hřiba z vyhrožování. Řekl to přímo na mikrofon. U tohoto auditu operátor ICT, to je tenhle ten dokument, tohle to usnesení, jsme přijali tohle to usnesení, abyste věděli, co a pak se dostanou k tomu vyhrožování. Zastupitelstvo vyjadřuje nutnost nezávislého externího hloubkového forenzního auditu fungování hospodaření městské společnosti Operátor ICT. Uvidíme, kdo má pravdu. Konstatuje, že v auditovaném období 2018-2023 až 2023 dozorčí Rada městské společnosti s většinovým zastoupením jedné strany zcela selhala ve své kontrolní roli. Ukládá potom radě zajistit realizaci nezávislého externího hloubkového forenzního auditu od roku 2022 do současnosti, připravit návrhy aktualizace smluvní dokumentace, která byla předmětem hloubkového auditu za účelem narovnání předmětných smluvních vztahů mezi hlavním městem Prahou a operátorem ICT. A dále vyzývá radu k revokaci usnesení. Tak, mimochodem, to předchozí, to bylo proto, ta aktualizace smluvní dokumentace, protože se na ní vymlouvá Zdeněk někdy hřib, že tam jsou nějaké smlouvy z roku 2017, on už je mohl xkrát změnit a neudělal tak. Tak, No, a pak tam vystoupil, protože samozřejmě pan náměstek Hřib to všechno hází na úředníky, buď na minulost, na ano, ODS nebo na úředníky. Tak tam vystoupil a opravdu řekl, že byl vydírán, že když nepodepíše fakturu, kde ale on ji nechtěl podepsat, fakturu od operátora ICT k proplacení, ale on nechtěl podepsat, protože tam nebylo plnění. A byl vydírán, že když to nepodepíše, tak Piráti nepodpoří rozpočet na rok 2024. Tady to napsal i zachytil Michal Půr, jinak novináři to moc nezachytili, moc o tom nepsali doteď, a to teďka točím v pondělí, tak nevím, jestli se to zlepší, ale umíte si představit, že by šéf úřadu na mikrofon, na zastupitelstvu obvinil nějakého náměstka za ano, že ho vydíral. To musí být tak silná věc, když to někdo řekne na mikrofon. E, a, a nikde nic. Jo, tak Jasně, jsou ty povodně, ale je to zajímavé. Tak Michal Pur píše. Masakr. Ředitel praského magistrátu Martin Kubelka obvinil Zdenka Hřiba, že na něj tlačil, aby proplatil milionové faktury. U nichž nebyl výkaz činnosti. Pokud by tak neučinil, Hřib, údajně řekl, že Piráti neschválí rozpočet. Těžko tomu věřit, ale tady je video. A tam je video. Na základě toho, na základě toho já jsem svolal klub a dohodli jsme se úplně mimořádně, spontánně, že zařadíme mimořádný bod odvolání na městka Zdenka Hřiba, protože to je prostě překročení nějaké červené čáry nějaké linie, nějaké hranice, přes kterou prostě ten politik nemůže jít. A to bez ohledu na to, že takovéto odvolání se vždycky dělá po dohodě a po nějakých zákulisních jednáních. Ne, tady na to nebyl čas. To bylo prostě spontánní rozhodnutí teď hned, protože tohle to je věc, s kterou my nesouhlasíme. A kdo to nepodpoří, tak to považuje za, že to je v pořádku. Že politik může tímhle způsobem ovlivňovat úředníky. Tady vidíte fotku, jak to, do, jak to, dopadlo. Hlasovali jsme pro jenom my a tři zastupitel SPD a vtipálek sám i Zdeněk Hřib hlasoval pro svoje odvolání. U koaličních mě to tak nějak jako nevadí, ku podivu se k tomu nepřidala Praha sobě. No a teďka, jak koresponduje ten tlak na proplácení těch milionových faktur bez nějakého plnění, s transparentností a protikorupčním bojem, kteří kde měli Piráti, což mají Piráti jako takovou vlajkovou loď. Jo? Tady to máte. Operátor ICT je vzorem. Jo? Je běžné mluvit o nutnosti transparentního hospodaření města, ale operátor ICT ukazuje, že i hospodaření města vlastněných obchodních společností může být transparentní. A to je skvělá zpráva. Městská společno... Městské společnosti v Praze totiž ročně hospodaří dohromady s desítkami miliard korun. Veřejnost má právo vědět, jak s těmito veřejnými prostředky nakládají. To se musím smát, když to čtu. Transparentnost je zásadním protikorupčním nástrojem, který má preventivní účinky. Proto i zastupitelstvo v čerstvě skválené protikorupční strategii požaduje po všech městských společnostech. Nyní je na představenstvech jednotlivých firm, aby operátora ICT co nejdříve dohnala. Schrnuje radní pro oblast bydlení a transparentnosti Adam Zábranský 6.10.2022. No a potom je tady to, že tímhle způsobem piráti naopak u operátora rozfoukávají tu mlhu, která tam je. Tak jsem rád, že jsme aspoň schválili opozice koalice, samozřejmě bez pirátů. Ten forenzní audit jsem zvědav, jak to dopadne. Poslední věc, protože to všechno bylo v minulém týdnu, tak se to natáhlo, omlouvám se ve středu. Proběhla konference, teď je to o dvou konferencích. Jo. Ve středu proběhla taková zajímavá konference, která se jmenovala Bezpečnost státu a pseudokonzervativní hnutí a ne, jak rozlišit autentickou konzervativní politiku od antidemokratické subverze. Vystoupil tam například Jaroslav Šebek, historik, Otakar Foltín, a nebo, pozor, Michal Koudelka, ředitel BIS. No, já jsem tam byl hodinu a půl musím říct, že to pro mě bylo úplně jako něco neuvěřitelného. Za mě se šlo příliš po povrchu a byly tam právě takové ty prostě nálepky, které nebyly podložené nějakým důkazem. Jo? Takže vlastně autentická konzervativní politika je jako, že správně, ale nevím, jako kdo to je, asi ten, kdo chválí tuhle vládu a ten zbytek, to není autentická konzervativní politika, to je antidemokratická subverze této konzervativní politiky. No, nic. Každopádně ti novináři, kteří o tom psali, o tom psali samozřejmě pozitivně. Já to dávám do kontrastu s tím, že v pátek, naopak za dva dny, 13. běžela tato konference. Zase to máte, tady máte, pozvánku jednu, tady máte grafiku druhé. Pátek 13. na České pravici. A to, té se zúčastnili napříč Filip Turek za motoristy, Jan Zahradil ODS, Jiří Čunek KDU, Boris Šťastný motoristé sobě taktéž a já, moje maličkost. No, Tady máte odkaz, kde je přehledná reportáž celé té konference a jsou tam i nějaká video, spousta lidí se mě na to ptala. No a tady máte zase, a už jsme u toho, nezaujatý v uvozovkách a maximálně objektivní komentář z Reflexu. To je tento odkaz. Tak tady jsem si vybral dvě takové myšlenky, abyste viděli, jakým způsobem to popisují novináři. Notabene z Reflexu jsem si tam nevšiml, že by tam někdo byl. Byl tam Petr Honzejk, který o tom psal, a Radek Bartoníček. Tak, Nacher hovoří o dělení názoru na dobré a špatné. Sám je členem politické sekty, už jenom tohle, tak my jsme politická sekta, ale ty ostatní jsou demokratické strany samozřejmě, kde se za projevení vlastního názoru nekonvenujícím s vůdcem vyhazuje. To není vůbec pravda, já mám spoustu názorů, který nekonvenujou, S názory Andreje Babiše a nikdo mě nevyhazoval, naopak mě přemlouval, abych vstoupil do ano, roky. Chodí denně do médií a vykládat o totalitě a cenzuře to chce opravdu tlustou hroší kůži. To se vůbec nevylučuje. Co mají z pravici společného stoupenec tvrdých regulací šťastný, který už deset let volí ano, ale je to bývalý člen ODS, Čunek nebo Nacher, Čunek, KDU, ČSL, úspěšný starosta v Setína, Hejtman a podobně, nevím. Co má spravicí společného hnutí přísaha, v jehož dezu se Turek vyvezl do Evropského parlamentu a šlachta jej řadí ke spravedlivému středu. Takhle se popisují konference. Schválně se podívejte, jak se popisovala ta konference středeční. Tak, ochranu spotřebitele vynechávám, že dneska je to hrozně dlouhé a my jdeme rovnou na politickou hyperkorektnost. V této rubrice v rámci stručnosti mám pro vás jednu zprávu a je to výsledek té medializované ankety kolem označení letadel, estonských letadel, kde vznikla anketa, kde Estonci tam dali jména svých měst a Češi budou mít radost, protože zanedlouho budou oblohu brázdit letadla, jejíž názvy evokují ženské pohlavní orgány. Takže my jsme to hlasování s vtipem nám vlastním vlastně opanovali. Takže od konce příštího března na trase Vilnius Praha budou létat letadla s označením Kunda a Pusy, což jsou názvy dvou malých estonských měst. Takže já si myslím, že to patří do této rubriky, to je takové trochu politicky nekorektní, ale myslím si, že krásně sarkastické v rámci v rámci našeho vnímání světa kolem. Tak, a my jdeme na dvojí metr. Jakkoliv by se to nabízelo pro ten dvojí metr, abych použil něco z těch reakcí kolem povodní, tak to jsem si myslím dobře a docela jako detailně vysvětlil v té první rubrice. A nemá cenu se k tomu vracet. A tentokrát bych vzal něco jiného. Týká se to kolektivní viny a deportování občanů, jo? že jednou se tomu vlastně tleská i principu kolektivní viny a jindy je to naprosto nepřijatelné. Takže tady mám tweet Alexandra Mitrofanova. Občané Ruska, kteří mají trvalý pobyt v Lotyšsku, ale buď nechtěli udělat nebo neudělali zkoušku z Lotyštiny, začali dostávat úřední dopisy, že se musí do 30 dnů vystěhovat ze země, jinak budou deportováni. A samozřejmě má to velký úspěch, velký potlesk. Jinými slovy, fajn, tak budeme tohle dělat i pro migranty ze Severní Afriky, to znamená, budou dělat zkoušky z toho jazyka v té zemi, kde jsou a, a jinak budou deportováni. Tak pa, pokud ano, tak to je ten jeden metr, pokud ne, tak je to dvojí metr, že tady e, dělám něco, co v jiném případě dokonce se vůči tomu jakoby vymezuju, že to je necitlivé, nedůstojné a že to je princip kolektivní viny. Jo? Takže za mě dvojí metr, uvidíme, jak, to, jak se to bude vyvíjet. Já to budu sledovat, jak vás tady o tom informoval, ale takhle fakt ne. Dalo by se říci, že společným jmenovatelem nejenom dnešního dílu jsou vulgarity a urážky na sociálních sítích. Proto jsem si dneska vybral právě vlastně tohleto téma. znamená vulgarity a urážky tím jedním směrem jsou v pořádku, tím druhým je na ně potřeba upozornit. Zase. Takže to jsou zajímavé komentáře ze sociálních sítí, ale krásně zapadají i do rubriky dvojí metr. Také jsou v pořadu dvojí metr. Takže, když, když já jsem upozornil na nějakou vulgaritu, tak koaliční politik chtěl vlastně tu agresi a ty urážky na nás, na opoziční politiky, zatajit a když je to opačně, tak na to upozornil. Tady je ten příklad, abyste to viděli. A dokonce je to vlastně u nepolitických témat. To je na tom nejhorší, ale když je to u politického tématu, tak já to dokonce nějakým způsobem pochopím, že někomu rupnou nervy prostě, nemá nás rád, tak to tak udělá, ale že to takhle někdo udělá u, nevím, u něčeho, když člověk napíše, byl s rodinou, sport, fotbal, Sparta. Tady v tomto případě, že Někdo zemřel. Jo? Takže, já jsem napsal, po, po Belmondovi odešel další muž s velkým M, konec jedné francouzské etapy, RIP. Jo? A tady pod tím Malina Pavel, já to přečtu tak, jak to je, bez vypípání, jsou tam prostý výrazy. Prosím, trpasliční píču na chera, aby si ho nebral do své ruské tlamy, děkuju. To je jako reakce těch lepších těch vzdělanějších, těch kultivovanějších. To, je, to, to mě teda zajímalo, by to takhle platilo, jak v tom případě ty ostatní mají povolené úplně všechno. Tak se pak ale jako nedivte. Jo? Já jsem na to napsal pouze, jo? jenom, protože už nevím, co rozčilovat se nedává smysl a tak dále. Seznamte se, toto je Pavel Malina. Toče. Nebrečil jsem, nefňukal jsem, nerozčiloval jsem, se nevybízel k omluvě, nic. Seznamte se, toto je Pavel Malina. No a Vít Ulrich, Politik KDU z Pardubicka napsal: Nemáte nějakou uchylku zveřejňovat tyhle komentáře? Takže on by chtěl, aby to člověk promlčel. Nadávat nám u nepolitické věci, dokonce kde někdo zemřel, to je v pořádku, my to máme spolknout. Uběhli kolik? Čtyři dny, to bylo 18.8. 22.8. Profil jsem zděšená, která hrozně leží v žaludku pěti kolečním politikům, nevím, kdo zatím stojí, nevím, tak napsal, ale já s tím nesouhlasím, jo? zase s tou vulgaritou i na druhou stranu, ale já vám ukážu ten příklad. Víte, proč pán Bůh vymyslel vaginální infekci, aby i některé ženy poznaly, jaké je to žít s podrážděnou kundou. Čtu, jak to tam je, jsem zděšená. A vlastně je tam označená Markéta Pekarová Adamová a pod tím nepřehání to už ten váš troll Patrik Nacher, to už je i na vás trochu dost. A, a označím je tam. Jako bych já mohl za nějaký anonymní profil. Jo? A označím je tam. udělá to čtyři dny poté, co se rozčiluje, že já mám uchylku v tom zveřejňovat vulgární komentáře. On zveřejní vulgární komentář a ještě mě k němu připojí, jestli to my nepřeháníme. Tak já vám teďka řeknu, jak se věci mají. Co je ten dvojí metr? Mně vadí ta vulgarita na obou stranách. Jak to první, tak i to druhý. A nebo pak může být, že obojí je v pořádku. Mně vadí obojí, ale někomu si řekne svoboda slova, můžeme tam říkat i ty vulgarity. Ale co určitě nemůže platit, je selekce. To první promlčet. Nezvě, jakoby, ne, nekomentovat to, jinak je to uchylka a u toho druhého se rozčilovat. Jo? Ta, ten selektivní přístup je to, co mi vadí. Já nerozumím tomu, co pětikoaličním politikům, jejich fanouškům, příznicům na tom čemu nerozumí. Prostě nepišme ty vulgarity oběma směry. A ne, že u jednoho směru se hrozně rozčilujeme a ten druhý relativizujeme. Oni si to zaslouží, sejou vítr, sklízí bouři a ta, ta, furt dokola. No, abyste viděli, že to, je, že to je všudy přítomný, tak mám tady pro vás takové dvě reakce na tu konferenci pátek 13. na České pravici. To je ta konference, jak jsem komentoval v, tom, v té první rubrice. Demokratik Hitman napsal, Babišův pejsek místo mozku, to jsem asi já, místo mozku z kostku, to je Filip Turek, čínská prostitutka, to bude Jan Zahradil, zaprsklý konzervativec, tak to bude asi Čunek a čistý oportunistický přeběhlík, to bude bude šťastný, se utvrzují v tom, jaký jsou pravičáci, ač první je ze strany, která nemá žádnou ideologii, druhý neví vůbec nic a ostatní se neváhají paktovat s komouši. K tomu říkám, aniž by ten člověk tam byl, jakoby krásný popis, úvozovkách tedy, té situace. Havloid Béďa. Fúze nácků, křesťanů, pročínských konzerv a lhářů. Měřeno metrem dvakrát. Reakce na dvojí metr. Vidíte, jak jim to leží v žaludku? No, tak budu v tom dál pokračovat v tom natáčení. Evidentně se to chytlo. Fúze nácků. Já jsem tam zrovna o tom mluvil. My všichni, co jsme tam byli, jsme náckové. To je, to je neuvěřitelný. Tak takhle, tohle je ta demokracie, 2.0. To znamená, buď jsou všichni pro vládu a kdo ji kritizuje, dovolí si ji kritizovat, tak je nácek. Fůze nácku prostě. Tak. Takže tolik zajímavé komentáře, zajímavé spíš řekl, vulgární, sprosté komentáře. No a než se rozloučím, tak mám pro vás vždycky v tom závěrečném rozloučení si pro vás vždycky připravím nějaký obrázek a vás vyzývám, abyste mi nějaký vždycky poslali. Dneska je to o jiném úhlu pohledu, řekl bych díl první. Vidíte ten, ten obrázek? Nezapomeňte, že média vám ukazují jen část skutečného příběhu. Ten první obrázek je, vidíte, že máte po, pocit, že to je podprsenka a poprsí, no a v tom druhém vidíte, co to je. jo? Takže takové odhalení. E, myslíme na to, jo, to je to kritické myšlení, jak furt všichni chtějí, aby se učilo ve školách. Kritické myšlení, no tak to platí i o tom, co nám říká tato vláda a co píšou mainstreamová média. Je potřeba kritické myšlení, ověřovat si ta fakta. Tak. Tím bych se pro tentokrát rozloučil. Těším se na vás opět za týden. Mějte se moc